Jo, můžu. Jednou v LA na konferenci E3 jsme byli právě s lidma z Take-Two na večeři a jeden chlapík tam začal básnit o tom, že může získat licenci na Ramba. No a my jsme si řekli, hele, co kdyby jsme to udělali, jak se ten Rambo naučil být Rambo v té vietnamské válce. Nebyla to ani operace Flashpoint, jako opravdu těžce vojenský simulátor, nebyla to ani hloupá zběsilá střílečka, bylo to něco mezi tím a podařilo se nám to tenkrát trefit opravdu hezky. My jsme měli štěstí, že jsme sehnali někde, už ani nevím kde, bývalýho člena Vietkongu, partizána, který se nás ujal, prošel s náma všechny lokace, vyprávěl nám zážitky z války. Byli jsme v místě, kde snad poslední byli dvě americký vojáci. Občas mě tam někdo potkal a ptal se mě, jako, jestli točím ptáčky, já jsem měl více granát, tak to bylo jako... Vtipný, říká, jasně, že točí pták, jako má v ruce granát, tak co asi jim dělat, že jo? Potřebujeme soundtrack pro takovou hru, víš, z Vietnamu, jo, a mě hnedka napadlo, jasně, to by chtělo nějaký retro big beat, a oni, jasně, to bude přesně ono. Bylo normální, že ty lidi tím totálně žili, a tak prostě se prostě makalo, pak se šlo na pivo, jo, pak se šlo prostě do kanclu spát, jako hrán se, jsme se zbudili, makali jsme a furt dokola takhle prostě. Our second office was next to a pivovice, meaning your time to beer from the door was probably 30 seconds. Like you would walk out the door, you sit on the table and you're good to go. Ten tým byl jak v podstatě rodina, taková jako stejnověká jednopohlavní rodina. My jsme tomu dávali hodně, byli jsme mladí, spali jsme pod stolama a občas, když bylo potřeba dotáhnout milestone, tak se nešlo domů. Jednou dokonce přišel Michal Janáček takhle nějak po 8 večer k nám do kanclu a na jednu skřínce jako rozsvítila, že jo, a on se jako podivil, že jako vám tady svítí skříň. Byli jsme mladí a neklidní, no.